Krásný den vám všem, vítám vás u dnešního cvičení. Dnešní sestava je yoga na židlích a je perfektní pro kohokoliv, i úplný začátečníky. Celou dobu budeme sedět na židlích a jemnými pohyby budeme protahovat a posilovat celé tělo. Tak, až budete připraveni, sedněte si na kraj vaší židle, dáme kolena nad kotníky, aby byly nohy v pravém úhlu, ruce dáme na stehna, hezky se narovnáme, a celou dobu myslíme na to, aby naše páteř byla krásně dlouhá a rovná. A pupík máme vtažený k páteři. Tímto způsobem aktivujeme břišní svaly. Zavřeme oči a začněme prohlubovat náš dech. Zkusíme prohloubit naše nádechy a výdechy tak, aby byly stejně dlouhé. Zkusíme na 4 doby. Tak nádech, 1, 2, 3, 4, výdech, 1, 2, 3, 4, skvělý nádech, 1, 2, 3, 4, výdech, 1, 2, 3, 4, naposledy nádech, 1, 2, 3, 4, výdech, 1, 2, 3, 4, skvělá práce. A až budete připraveni, tak pomalu otevřeme oči. A pojďme uvolnit ramena. Kroužíme dozadu, ramena vysoko k uším a pak lopatky hezky dolů k pánvi. Tak, pěkně se narovnáme, teď sklopíme bradu a pojďme uvolnit krční páteř. Kroužíme pomalu, ze strany na stranu. Velmi, velmi pomalu. Ramena držíme uvolněná a dýcháme pomalu nosem, nádech a výdech. Zastavíme se uprostřed, s nádechem zvedneme pravou paži ke stropu, s výdechem zkusíme přiblížit naše pravé ucho k pravému rameni. Uvolněte svá ramena a zůstaňme tady na 5 dob. 5, 4, 3, 2, 1, nádech a výdech, brada k hrudníku. Skvělá práce, jemně povolte a druhá strana, nádech, levá paže ke vzduchu a s výdechem zkuste přiblížit levé ucho k levému rameni. Opět uvolněte svá ramena. Nádech a výdech, brada k hrudníku. S nádechem narovnáme a zakroužíme zápěstím. Zabalíme palec do dlaní. A na druhou stranu. Jemně povolíme, teď zvedneme pravý kotník, zakroužíme pravým kotníkem na jednu stranu. Ujistěte se, že když zvedáte chodidla ze země, tak se nepropadáte v ramenou a v páteři. Pořád myslete na to, aby vaše páteř byla rovná a dlouhá, aby pupík byl vtažený. Radši to chodidlo nezvedněte tak vysoko, třeba jen pár centimetrů nad zem, ale ujistěte se, že máte dobré držení těla. Tak jemně povolte, zvedněte levé chodidlo ze země, začněte kroužit s levým kotníkem na jednu stranu, na druhou stranu. Jemně povolte, teď propleteme naše prsty, s nádechem zvedneme propletené prsty ke stropu. Výdechem jemný úklon na pravou stranu. Nádech zpátky doprostřed. Výdech úklon na levou stranu. Nádech zpátky doprostřed. A s výdechem jemně povolte. Tak, teď si dejte jednu dlaň na břicho a druhou dlaň na páteř a opravdu se ujistěte, že vaše páteř je krásně rovná a dlouhá
a pupík máte co nejvíce vtažený k páteři. To bude totiž velmi důležité při našem dalším cviku. Přeneste své dlaně na opěradlo na pravé straně. Nádech. A s výdechem se velice pomalu, velice jemně zkusíte podívat za pravým ramenem. A jemně povolte. To samé uděláme na druhé straně. Dlaně dáme na opěradlo na levé straně. S nádechem narovnáme naší páteř, pupík vtáhneme a s výdechem velice pomalu, velice jemně to začneme otáčet, abychom se podívali za levé rameno. Skvělá práce. Pojďte zpátky doprostřed dlaně na stehna. Teď si uděláme takové jemné posilování na naše břišní svaly. S nádechem zvedneme pravé chodidlo ze země. Jak už jsem říkala, nemusí to být moc vysoko. Může to být třeba jen pár milimetrů, centimetrů, cokoliv. Hlavně se nepropadněte ve vašich ramenou a v páteři. Tak a držíme. 5, 4, 3, 2, 1. Skvělá práce, povolíme. Teď zvedneme levé chodidlo ze země a opět držíme. 5, 4, 3, 2, 1. Jemně povolíme, skvělá práce. A znovu. Zvedneme pravé chodidlo ze země a držíme. 5, 4, 3, 2, 1. Jemně povolíme, zvedneme levé chodidlo a držíme. 5, 4, 3, 2, 1. Jemně povolíme. A teď zkusíme zvednout obě chodidla ze země. Jste připraveni? Nádech, zvedneme a držíme. 5, 4, 3, 2, 1 a povolte. Skvělá práce. Teď začneme roznožovat kolena, takže kolena jdou od sebe a paty následují. A zpátky. A ještě jednou. Necháme roznoženo a srovnáme si nohy tak, aby paty byly pod koleny a špičky směřovaly tam, kam směřuje stehno. A teď zvedneme prsty a povolíme. Zvedneme a povolíme. Zvedneme a povolíme. Stačí a teď zvedneme celou špičku. Povolíme. Zvedneme špičku a povolíme. Prsty zůstávají natažené. Tak stačí a teď budeme zvedat patu. Pata se zvedá nad místo, kde stála. Opíráme se o kloub pod palcem a o palec. Stačí a vrátíme zpátky. Teď se budeme předklánět. Dlaně stále leží uvolněně na stehnech. Hlava se vytahuje směrem ke stropu. Ramena jsou volně spuštěná a roztažená do široka. A s pevným bříškem a rovnými zády se předkloníme a naspátek se vrátíme tlakem do chodidel. Ohýbáme se ne v pase, ale v kyčlích a v tříslech. Teď zatneme ruce v pěst a povolíme a vytáhneme prsty co nejdál. Otočíme dlaně ke stropu a znovu uděláme pěstičku. A povolíme.
Znovu pěstičku a povolíme. Pěstička a povolíme. Uvolníme ruce na stranu, zvedneme ramena k uším, hluboký nádech a s výdechem spustíme dolů. Nádech, ramena k uším, výdech spustíme dolů. Nádech, ramena k uším, výdech dolů. Vracíme se do základní pozice. Budeme kývat hlavou, velmi krátké pohyby, jako kdybychom chtěli nosem namalovat svislou čárku před sebou. Jako kdybychom velmi jemně kývali hlavou ano. Ano, cvičím jogu. Dělám pro sebe něco dobrého. Teď budeme vrtět hlavou, jakože nesouhlasíme. Jako kdybychom kývali hlavou ne. Ne, dneska nebudu negativní. Teď začneme malovat nosem kolečko. Na jednu stranu, na druhou stranu. Tak, stačí. Teď vytáhneme pravou paži ke stropu. Máme natažený loket, natažené zápěstí a natažené prsty. Povolíme a zvedneme levou paži ke stropu. A znovu pravou a pak znovu levou. Teď zvedneme obě paže ke stropu, budeme se vytahovat za prsty nahoru. Sedací kosti zůstávají přilepené na židli, ramena jsou stále stažená dolů. Povolíme a znovu zvedneme nahoru. Uvolníme ruce, dlaně položíme na bříško, prohloubíme opět náš nádech a výdech, zavřeme oči. Využijte tento čas a zkuste si vzpomenout na jednu věc, za kterou jste vděční. Může to být cokoliv, může to být i ta nejmenší věc. Prostě něco, když si na to vzpomenete, tak vás to zahřeje po celém těle a třeba se i usmějete, prostě cokoliv. Představíme si teplé sluníčko, jak zahřívá celé naše tělo. Usmíváme se, cítíme se uvolnění, protažení a vděční za tento krásný den, za tento krásný život. A tuto pozitivní náladu si zkusíme udržet dnes celý den. Moc vám děkuju, že jste si se mnou dneska zacvičili. Doufám, že se vám video líbilo. Klidně mi napište do komentářů, co byste chtěli vidět příště. Mějte krásný den, posílám vám velké obětí a lásku a pozitivní energii a budu se na vás těšit u dalšího cvičení.